Dobrý večer. S Horizontem se dnes zúčastníme papežovy mise v kontroverzním Bahrajnu. Zaměříme se na příslušníky ruských elit, kteří kritizují vlastní armádu. A zeptáme se odbornice, jak nebezpečné jsou aktuální raketové testy Severní Koreje, které vyplašily i obyvatele Japonska. Severní Korea provedla další balistické testy. Pozornost přitáhla hlavně mezikontinentální střela, která mohla podle Soulu i Tokia proletět nad Japonskem, ale ještě předtím selhala. Komunistický režim letos zkouší své zbraně opakovaně. Spolu s napětím v oblasti stupňuje hrozby proti jižnímu sousedovi i USA. Spojenci se obávají, že se Pjongjang připravuje taky k jadernému testu. To vše v době pravidelných cvičení amerických a jihokorejských sil a jen pár dní před kongresovými volbami ve Spojených státech. Je ten současný mezinárodní kontext jmenovitě ruská válka na Ukrajině. Jinými slovy, jak moc za jadernou mocnost nezaspal svět tak trochu v úsilí zabránit Severní Koreji získat jaderné zbraně? Vynucený ústup anebo past? Ruské síly zřejmě opustí pozice na západním břehu Dněpru. Prohlásil to okupační úředník Chersonské oblasti. To by ve válce přineslo významný zlom. Ukrajinská armáda je ale zdrženlivá a varuje před možnou léčkou. Americký šéf diplomacie Austin přesto vyjádřil optimismus, že Kyjev získá strategickou regionální metropoli Cherson zpět. Ministr obrany, pardon. Papež František přicestoval na čtyřdenní návštěvu do Bahrajnu, ostrovní monarchie v Perském zálivu. Země s 1,5 milionem obyvatel je dalším z arabských států, které pontifik v průběhu let navštívil ve snaze zlepšit vztahy s islámským světem. Další zprávy dne ve zkratce. Číslo dne 132. Právě tolik lahví vína odnesli zloději z jedné luxusní madridské restaurace. Měli hodnotu přes 3,5 milionu korun. Vyšetřovatelé se domnívají, že šlo o organizovanou skupinu, která prostory podniku dobře znala, a tak ošálila alarm. Dnešní fotografie patří skupině. Čínská politika nulové tolerance vůči covidu vyvolala novou vlnu nevole, poté co patrně stála život 3letého chlapce. Podle otce ho zabil únik plynu v bytě. Přísná opatření ale rodiči zabránilo opustit bydliště a vyhledat pomoc. Muž svůj tragický příběh sdílel na sociálních sítích. 3 roky pandemie byly celý jeho život, zněl jeden z komentářů, který obletěl svět. Video dne zachycuje okamžiky Řeholnice na Kubě museli dočasně zastavit výrobu hostií. Došly jim zásoby mouky. Země se zmítá v hluboké hospodářské krizi. Před prodejnami se pravidelně tvoří dlouhé fronty. Ruské síly v posledních týdnech zdaleka nemluví jako jeden muž. Proti generálům řádné armády se ozývá stále hlasitější kritika ze strany Jevgenie Prigožina, který velí žoldnéřům z Wagnerovy skupiny. Proti armádě se vymezuje i velitel čečenských bojovníků Ramzan Kadyrov. Oba muži jsou schopni vysílat nové a nové posily na místa nejtvrdších bojů a kritika oficiálního velení jim tak zatím prochází. A do Kyjeva teď zdravím redaktorku deníku N Petru Procházkovou. Dobrý večer, Petro. Dobrý večer. Tak jen pro pořádek v úvodu, kdo jsou v Rusku ti takzvaní silovici a jaký mají doopravdy vliv? Kritice. Režim kontroluje víceméně veřejný prostor, takže jaká kritika armády je ještě přípustná a skutečně ti nejhlučnější kritici nic neriskují? Prigožin kritiku jiných skutečně dovolit, protože podle analýzy britského ministerstva obrany se sice Prigožin chlubí, že jeho žoldáci, tedy Wagnerovci, postupují denně o 100 až 200 metrů kupředu, ale ruská vojenská doktrína předpokládá denní postup o 30 kilometrů. Petro, kritika a volání po tvrdším postupu na Ukrajině je přítomná i na ruských sociálních sítích. Jakou hrají roli v tom, jak Rusové vnímají svou armádu a její takzvanou speciální operaci? Chtějí být pro loďařský průmysl to, co Tesla pro ten automobilový. Začínající švédská firma má v úmyslu vyrobit a spustit na hladinu jezer a řek flotilu malých elektrolodí s cenovkou, která může konkurovat běžným plavidlům se spalovacími motory. To je vše. Tak tedy ahoj námořníkům, psáno s Y, a suchozemcům, naschledanou. Hezký večer všem.